Dobrý deň priatelia, dobrý deň investori, investorky. Vítam vás pri ďalšom podcaste Gafrík Research. Dnešnou tému Gafrík Researchu bude tabakový priemysel, ale ešte konkrétnejšie spoločnosť British American Tobacco, kde do podcastu prijal pozvanie Peter Horáček, ktorý nám o tejto spoločnosti niečo porozpráva. Tak ako ste boli zvyknutí pri úvodných epizódach podcastu Gafrík Research. Ale ešte na úvod, na začiatku predstavím mojho hostia. Peťo je, by som povedal, zanietený investor, analytik. Alebo sa mýlim? Zdravím všechny, dobrý den, děkuji za pozvání, Miro. Nevím, jestli bych se nazval úplně analytikem, ale investování je určitě můj aktivní koníček a způsob, jakým si spravuju finance, tak možná, že bychom to mohli nechat tak. Dobre. Poznáme sa z Twitteru, alebo FinTweetu. Čo ťa registrujem na vonok, niekedy si tak rád rypneš nejakým svojim komentárom, ale samozrejme tvoje príspevky, čo sa týka takej tej analyticko-investičnej práce, sú naozaj veľmi chválihodné. Tí, ktorí poznáte Peťa, mohli ste ho stretnúť alebo teda počuť pri nejednom podcaste a verím, že dnešný podcast sa vám bude páčiť, pretože naozaj pre mňa je to táto oblasť veľmi zaujímavá. Na druhej strane pri príprave sme sa s Peťom rozprávali, hej, že u mňa naozaj trošku cítiť, že je tam nejaká zaujatosť, pretože ja som nefajčiar. Hej, a aj zo zdravotných dôvodov trošku ja neinklinujem investovaniu práve do spoločnosti z tabakového priemyslu. Ale to už je určite moja zaujatosť. Takže ešte aby som nezabudol, bavíme sa tu čisto teoretickej rovine, nejde o investičné odporúčanie a celá táto časť bude určená na študijné účely, takže verím, že si to budete užívať. Ako som načal, Peťo bude rozprávať o spoločnosti, ktorá sídli v Londýne, má dlhokú históriu. Čo som si o firme našiel, tak možno, a opravím ma, Peťo, ak sa budem mýliť, ale podľa čistých tržieb patrí, alebo teda je najväčšou tabakovou spoločnosťou na svete. Takže poďme teda na to. Super, Miro, děkuju. Já teda jenom začnu tím, že taky nejsem kuřák, byť jsem zkoušel některé produkty a za život jsem teda jako vykouřil asi krabičku cigaret, takže určitě tam není moje osobní zaujatost vůči tomu segmentu. Pro mě je to spíš o té investici a o tom, že mi to z pohledu investora dává smysl. Já vlastně a když bych to celé tak jako uvedl, protože vlastně ty tabákové firmy mají společný produkt a jsou si v lecčems hodně podobné, tak prvně by bylo asi dobré říct si vlastně, co prodávají a co historicky prodávali. A to jsou dominantně cigarety, plus teda prodávají jim třeba sypaný tabák nebo žvíkací tabák prodávali, ale historicky a dominantně i dnes jsou to vlastně cigarety. A tam je důležité si říct, že vlastně pro kunzáky není dominantní ani tak ten tabák nebo to, proč konzí, ale nikotin. Nikotin je vlastně stimulant, který je svým způsobem podobný trošku kofeinu. Sám o sobě není ani nikterak úplně, nebo není významně zdravý, škodlivý, zvlášť u dospělých lidí, kteří už mají za sebou vývin celého těla. A dal by se srovnat buď k tomu kofeinu, nebo třeba k cukru. Cigarety a ten tabákový průmysl má spoustu negativních konotací díky vlastně tomu, že cigarety jsou zdraví škodlivé, což původně nebylo úplně známo a dokonce historicky byli jim třeba doktoři, kteří prezentovali, že značky cigaret jsou některé vhodné pro kouření a že jsou vlastně nezávadné. A
ten vývoj vlastně postupem se otočil tak, že dnes víme, že kouření cigaret způsobuje spoustu zdravotních problémů. Zároveň máme jasnou korelaci mezi počtem nebo poklesem prodaných cigaret a následně s nějakým s odstupem časovým poklesem rakoviny plic nebo výskytu rakoviny plic. Takže ten tabákový průmysl je takový segment, který i díky vlastně těm zdravotním problémům, které způsobuje, má negativní konotaci. Zároveň je to zhruba tak, že počty prodaných cigaret klesají o nějaká 2% ročně, i díky tomu, protože vlastně státy si uvědomují tu škodlivost a proti cigaretám bojují nějakým způsobem, ať už je to omezená reklama, nebo ať už je to spotřební daň a její zvyšování postupné v čase. A vlastně to všechno působí tak, že spoustu investorů vnímá ten segment negativně a jako něco, co v podstatě je taková rozstávající se ledová kostka, která prostě jako musí brzy zaniknout. Ale ono to je trošku složitější, protože vlastně přesto, že počty cigaret dlouhodobě no, prodeje počtu cigaret klesají, tak tabákové společnosti a cigarety jsou vlastně něco, co má velmi neelastickou poptávku a tabákové společnosti mají velkou pricing power. To znamená, že jsou schopny zvyšovat ceny těch cigaret, těch svých produktů bez nějakého většího poklesu prodejů jakoby nad rámec toho přirozeného úbytku kuřáků nebo těch počtů cigaret prodaných. To vlastně se odráží v to, že za poslední desítky let klesají počty prodeje cigaret, ale zisky těchto firm pořád rostou. A zároveň, protože tabákové firmy vědí, že do budoucna prostě v určitém momentě by došlo asi k tomu, že by nebyly schopny zdražovat ty produkty tolik, nebo že ten počet těch uživatelů by byl zásadní a protože bojují nějakým způsobem s regulací, uvědomují si, že jsou vlastně nějakým jako zdravotním rizikem pro populaci, tak přišli v posledních vlastně 10-15 letech s takzvanými risk reduced products, neboli produkty, které mají sníženou škodlivost, můžeme si je taky nazvat bezdýmové produkty. Jedná se primárně o zamřívaný tabák, což vlastně pokud si představíme klasicky cigareta, že jo, je něco, co zapálíme a vlastně celý ten kouř a ten dým jakoby vdechneme do plic a vlastně v tom jsou všechny ty škodlivosti, tam tuším kolem 400 látek, které způsobují rakovinu. A ten zamřívaný tabák je vlastně přístroj, do kterého dáme něco na způsob cigarety, zamřejeme ho a vlastně kuřák inhaluje jenom jakoby tu nikotinovou směs. Je to podstatně méně škodlivé. Potom se vlastně tyto společnosti sešly s vapingem, s elektronickými cigaretami. To je něco na způsob vlastně zahřáté směsi s nikotinem, která často bývá ochucená, což zaujalo, nebo což podporuje taky prodeje. Je to velmi populární třeba v Americe. A poslední, co je taková novinka, co tyto společnosti nabízejí, a je to naopak velmi populární třeba ve Skandinávii, kde je to vlastně dominantní způsob konzumace nikotinu, tak jsou nikotinové sáčky, což si můžeme představit jako takovou větší žvíkačku, kterou si uživatelé dávají pod dret, taky bývá ochucená a vlastně ta uvolňuje postupně nikotin. Že to jsou vlastně typicky produkty, které dneska tabákové společnosti nabízí, které dělají. A ten kontrast toho vlastně, proč přišli, nebo proč je důležitý ten posun
na ty nové produkty je v tom, že zatímco počty cigaret klesají, tak jak British American Tobacco, tak Philip Morris International odhaduje, že konzumace nikotinu jako takového by měla nadále v zásadě v dalších letech růst nějakým tempem z předních jednotek procent, co se týče toho množství skonzumovaného do budoucna. Ďakujem za úvod. Nechcel som ti skákať do reči, dobre sa to počúvalo. Mne sa núka taká jedna otázka, čo si teraz spomínal. Zaujímal by ma tvoj názor, ale neviem, či aj vieš, ako môže napríklad také CBD ovplyvniť tento tabakový priemysel? Môže to ohroziť, alebo myslíš, že by mohol tabakový priemysel od tejto spoločnosti veľkí hráči pod svoje portfólio zobrať napríklad CBDčko? No, to je asi dobrá otázka. Já vím, že společnost Altria s tou myšlenkou vlastně akvizic v tom segmentu nějakým způsobem koketuje. Já vlastně úplně na to nějaký názor nemám. Mně přijde jako relativně zvláštní to, že společnost obecně jakoby na ten tabákový průmysl nahlíží skrz prsty a snaží se ho hodně regulovat a druhou stránkou jde prostě legalizace CBD a marihuany. Jo, to mi v tom přijde takový jako zvláštně protichůdný a celkem bych to chápal třeba u toho pohledu, že se takhle díváme na cigarety, ale už to nechápu u těch produktů nové generace. A jak to může ovlivnit celkově to kouření, tak to si úplně nejsem jistý. Jo. Já si asi pro obecně ty větší tabákové společnosti by mohlo být atraktivní za akvizice někoho takového, pokud by to dělali na trhu, kde už jsou tomu jasně daný pravidla, tím CBD, protože vlastně tam, že jo, spoustu těch států to vnímá rozdílně, má rozdílné podmínky pro to, kdo to smí koupit, kdo to smí prodávat. A tak pro ně by mohla být výhoda, pokud by jako takového akvírovali s tím, že vlastně mají jako ten svůj scale a jsou schopni jako to dobře rozdistribuovat jako jinam, ale jestli je to pro ně vysloveně čistě jako pozitivní nebo tak to asi nejsem schopný posoudit. Jasne, rozumiem. Ďakujem za odpoveď. Ale dobre, posuňme sa ďalej. Prečo si myslíš, že práve tento segment tabaku môže byť pre investorov zaujímavý? No, ono vidíš príležitosť investovania? V zásade je to o tom, že ty spoločnosti mají všechny opravdu ako ty charakteristiky mají spojené. Ty cigarety nebo ten nikotin způsobuje nějakým způsobem závislost, to znamená, že ty kuřáci mají velmi, nebo uživatelé nikotinu, jsou neelastičtí, co se týče poklesu poptávky, respektive i když máš jako nějakou finanční tíseň nebo to, tak ty cigarety jsou velmi často jako, nebo ten vaping, něco posledního, co ty jakoby opouštíš, nebo na čem šemcíš. Zároveň prostě je tady velmi dlouhá zkušenost se zvyšováním cen a funguje to, myslím si, že jestli mají jako lidi představu, že když ty krabičky zdraží, tak jako klesne, aspoň třeba úplně si nejsem jistý, protože vlastně třeba u nás, že jo, nevím, krabička stojí 110, 100, 115 korun, ale v Austrálii stojí krabička třeba Marlboro kolem $25 a třeba tam lidi kouří, takže já si myslím, že ta pricing power těch firm je jako skutečně značná a v zásadě díky tomu, jak nízkokapitálově náročný ten biznis je, protože vlastně mít tu továrnu na něco takového je nevyžaduje jako nějaké větší investice do provozu té továrny, tak všechny ty společnosti vlastně tisknou peníze. Jo. Opravdu oni jako mají velmi vysoké marže, mají velmi, velmi dobrou návratnost na ty hmotné věci, na ty hmotné statky. A je tam ještě jedna výhoda, kterou si lidi úplně neuvědomují, a to je, ale je to sice dvousečná zbraň, ale je to trošku regulace. Protože regulaci můžeme vzít i jako výhodu třeba v rámci toho, že
ty zavedené firmy v zásadě nebo dneska není možné inzerovat ve většině těch míst nebo ve většině zemí mimo místo prodeje. To znamená, typicky, když máme trafiku, tak jenom tam může být nějaký billboard s nějakou značkou cigaret nebo sáčků nebo čehokoliv. Ale vlastně nemůžeš inzerovat třeba v televizní reklamě, nemůžeš inzerovat v rádiu, nemůžeš dávat letáky lidem a tak dále. A vlastně těm firmám, které na tom trhu teď působí, tak to dává tu výhodu, že jim nikdo nový v úzovkách nevleze do biznisu. Takže to vnímám jako takovou dvousečnou zbraň, kterou jako oni využívají, to znamená, že mají v úzovkách své jisté. A velkou příležitost opravdu vidím v těch produktech nové generace. A ono to má vlastně důvod. Ten důvod je trojí. Jedna věc je to, že ať už ty sáčky, ten vaping nebo i ten zamřívaný tabák má typicky na uživatele větší, nebo uživatelé ho spotřebují více než u cigaret. Je to dáno například tím, že jsme zakázali kouření v hospodách, skoro ve všech státech, ale IQOS, vaping nebo nikotinové sáčky tam užívat můžeš. Takže typicky, nebo například v autě, že cigarety, je z nich nějaký zápach, ale z těch nových produktů to tak není. Takže jako lidi je spíše používají, protože je používat mohou v těch místech. Další věc je to, že jsou zdravější, což přece jenom já myslím, že řada lidí, která jako opustila vlastně jako cigarety nebo přestali kouřit, tak to udělala ze zdravotních důvodů. Ne ani tak jako kvůli ceně nebo kvůli tomu, že by jim to nechutnalo, ale protože si uvědomují, že to pro ně není dobré. A vlastně ze všech těch studií, co zatím jsou publikované, byť ne úplně všude to tak státy ještě vnímají, tak vyplývá, že opravdu ta škodlivost těch produktů je podstatně menší. Což je i další argument do té třetí části skládačky, kterou ty produkty mají, a to je, že jsou zatížené nižší daní. A ten důvod je takový, že v zásadě ve většině zemích se daní spotřební daní množství tabáku, nikoli nikotin. A v zásadě, když si to představíme, tak v těch například v IQOSech je, já nevím, tuším, zhruba 20% tabáku vůči tomu, kolik je ho v cigaretách. A vlastně i proto všechny ty produkty jsou zatížené nižší daní, což má vyšší marži pro tyhle ty společnosti. Takže obecně já si myslím, že ta možnost pro investory je tam daná tímhle tím, plus faktem, že v zásadě krom Philip Morris, tak South British American Tobacco se obchoduje vlastně na valuacích, které jsou někde níž, než byly třeba během velké finanční krize. Jo. Takže tam opravdu ten trh do některých těch firm zaceňuje to, že v zásadě by měly během následujících pár let skončit. Zaujímavé. Núka sa mi taká otázka k tomu celému. Myslíš si, že je to taký nejaký stabilný, pomalý rast biznisu, alebo aj v prípade akcií, ako to vidíš, alebo ako to máš odsledované? Kontinuálne nejak rastú tie akcie, alebo je to niečo stabilné, kolíše to nejakých úrovní? Jedine, samozrejme, môže prísť nejaká nečakaná čierna labuť, ktorá to môže celé potopiť nejakým spôsobom, dnes prísť nejaký pokles? No, Ako to vnímaš ty, alebo... já bych asi, myslím si, že tam se úplně nedá mluvit o tom celém segmentu jakoby najednou, protože ty firmy zažívají jakoby různou story nebo jsou v malinko jiné fázi. Jo, obecně, když bych si vzal vlastně nejčastěji, těch firm je víc, ale vlastně pro investory typicky jako ty si, které zajímají, nebo čtenci, které zajímají nejvíc, tak jsou British American Tobacco, to je vlastně to, o kterém že potom v té další fázi se budeme bavit, které funguje po celém světě, výjima Číny, vlastně nikdo nefunguje v Číně z téhle trojice. Zároveň má podíl ve firmě, která funguje v Indii. Má jak cigaretový biznis, tak mu relativně hezky nabíhají ty produkty nové generace s tím, že v příštím roce by se měly dostat jako segment samostatný do celkového zisku. A
Třeba British American Tobacco v zásadě dostalo ránu někdy kolem roku 2017, myslím, kdy koupili společnost Reynolds, nebo respektive zbytek pozice v této společnosti. A tam vlastně díky tomu, že nabrali nějaký dluh, tak tu akci hodně potrestalo dolů. A pořád se z toho nějakým způsobem zpamatovává, byť vlastně ten underlying business nebo ten business pod tím funguje vlastně celou dobu jako dobře, protože zvyšuje jak volné cash flow, tak zisk na akci a tak dále. Jo. Třeba Altria, naopak to je společnost, která je vlastně jako tím jako druhým etalonem a to je firma, která byla do roku 2008 spojená s Philip Morris International, nebo jednalo se o jednu firmu, s tím, že v tom roce 2008 udělala spin-off toho Philip Morris International, s tím, že jemu zůstaly práva na prodeje značek této společnosti mimo USA a Altri zůstaly ve státech. A tam se jedná primárně o značku Marlboro, ale i další. S tím, že Altria v zásadě má třeba problém s tím přechodem na tu novou generaci. Ona udělala nějaké investice třeba do společnosti Juul, teď se snažím přes Enjoy firmu vlastně jakoby lépe se v tom segmentu těch nových produktů začlenit, ale bojuje s tím. Jo. Takže a přesto ta akcie v zásadě byla schopná růst na zisku i na tržbách. Přes to všechno. No. Ale vlastně otázka, že pokud se dobře nezařadí do toho boje o ty nové produkty, tak jak dlouho jí to vydrží? Protože dá se jako očekávat, že v určitém momentě prostě ty nové produkty seberou značnou část toho trhu, protože jsou prostě lepší. Já bych se asi nebál jako použít to slovo lepší. A třeba Philip Morris International, ten zase je ve fázi, kdy na té ceně akcie to jako moc vidět není a oni docela dost investovali do toho zařízení IQOS. Loni kupovali třeba společnost Swedish Match, která naopak dělá ty nikotinové sáčky a ta akcie se díky tomu obchoduje na vyšší multiplu a taky se očekává, že by měla rychleji růst na ziscích právě díky tomu, že už ten jejich segment těch nových produktů je profitabilní, díky tomu, že má vyšší marže, tak by měly růst jakoby rychleji. Jo. A ty firmy jsou prostě v malinko jako jiných fázích toho života, takže jako říct, celé to poroste, nebo celý ten segment poroste, pravděpodobně asi ano, ale je to nechtěl bych to paušalizovat, tak. Rozumiem. Zaujímavé. Asi začnem meniť trošku názor, ako som mal v úvode, na tento biznis. Dobre, a čo sa týka samotnej spoločnosti British American Tobacco, skúsme sa posunúť priamo na ňu, pretože v podstate aj tento podcast je viac menej o nej. Akože tento úvod sa mi naozaj páčil. Možno, že ešte by bolo kopec, možno, že nielen z mojej strany, ale aj z poslucháčov, mnoho ďalších otázok, ale nie som si celkom istý, že či by všetkých by to zaujímalo. Tak Jasne. poďme skúsiť priamo o tej spoločnosti, niečo o Jasne. histórii, aké produkty má a ďalšie veci s tým siace. British American Tobacco vlastně v nějaké té podobě, tak jak ji známe, tak vznikla v roce 1902, kdy se společnost v Anglii Imperial Tobacco Company spojila s americkou společností American Tobacco Company a v zásadě udělali spolu domluvu, že si nebudou prodávat značky na jakoby svých jednotlivých trzích a naopak udělali nějaké joint venture, aby expandovali do zahraničí. S tím, že v průběhu času v zásadě došlo ke sloučení těchto dvou firm do jedné. Probíhalo tam spoustu různých akvizic lokálních značek.
pro jednotlivé země. To samé třeba, co dělal Philip Morris tady, když koupil vlastně Tabák AS, tak to se dělo jako konsolidace těch odvětví různě po světě. A vlastně dnes je British American Tobacco největší, myslím, podle těch tržeb, jak jsem říkal, největší tabáková společnost na světě, s tím, že ještě vlastní 29% skoro 30% podíl ve společnosti ITC, který má hodnotu dnes nějakých 19 miliard dolarů, a to je indický konglomerát, který predominantně teda se zabývá jako tabákovým biznesem, ale má tam i nějaké jako odbočky do hotelů, do restaurací a do nějakých dalších consumer staples. A British American Tobacco, aby jsme si řekli, co mají za značky, tak z těch cigaretových je to zejména Dunhill, Kent, Lucky Strike, Pall Mall. V Americe tam třeba Newport, American Spirit nebo Camel. Což jsou vlastně Iba ty tu. klasické. Promiň. Nič, nič, kľudne, môžeš. Ja som chcel povedať, že je z tých všetkých, čo si vymenoval, som poznal iba Kamel. No, víš co, ono je to opravdu, já nevím, třeba Philip Morris má asi 130 jako značek, jo, který prodává. Nevím ten počet přesně, kolik má bác, ale je toho jako fakt hodně těch lokálních. Je. S tím, že teda bohužel pro investory v British American Tobacco jako nejznámější značku je Marlboro, i takovou jako tou prémiovou, ale myslím si, že to British American Tobacco se s tím úplně nějak jako nemusí ostýchat. Ta paleta těch značek pro kuřáky je docela dobrá. No a potom vlastně z těch produktů té nové generace, tak mají jako vaping, mají vůz. Doufám, že to vyslovuju správně. Jsou vlastně elektronické cigarety, buď s obnovitelnou náplní, anebo vůz Go, což jsou jednorázové, což já jsem teda osobně zkoušel, musím říct, že i jako na kuřákovi mi to docela chutná. Jestli má někdo rád vodní dýmky, tak jako vaping je, řekl bych, něco malinko pohodlnějšího, lehčího na přípravu a na všechno, takže nedoporučuju, ale má osobní zkušenost. A potom mají nikotinové sáčky Velo, které zejména v Evropě jsou z pohledu trhu na tom jako velmi dobře. A jako zemřívený tabák, tak tam fungují přes Glo, což je vlastně taková konkurence IQOSu. Tady by bylo ještě dobré říct, že je hodně, hodně specifické, jak se kterým produktům, ať už je to ta nová generace, nebo kterým firmám konkrétně jako v těch různých trzích daří. U nás třeba my máme počet cigaret rozdělený tak nějak jako zhruba půl na půl mezi těma dvěma firmama, ještě jsou tam teda jako nějaký menší, ale ta dominantní část, ale třeba IQOS je u nás daleko populárnější než Glo. Ale jsou země zase v Evropě, kde Glo je populárnější, hodně záleží o tom, kdy to tam kdo launchoval jako produkt, a záleží na síle toho postavení. A třeba naopak ty nikotinové sáčky, jak jsem říkal, v Americe to velo nefrčí zdaleka tak jako v Evropě. Jo. Je tam to dáno i jako často nějakými různými, jako, že třeba velo, které v Evropě se zatím jako neprodává v Americe, a naopak, já nevím, IQOS třeba v Americe teprve začne jako prodávat Philip Morris až v roce 2024. Jo. Doteď ho tam se snažila dělat Altria, ale to se tomu jako moc nevěnovala. Takže jsou tam jako různé geografické ty jako ne, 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 různě, různě to prostě geograficky vychází. Tak. Hej, tomu úplne rozumiem, pretože naozaj je veľa tých biznisov alebo firiem, ktoré sa proste na je to individuálne. Každý trh je špecificky regionálny, iné návyky a na každého platí niečo iné. Vidím to pre fakt, že rôznych biznisoch, spoločností, keďže sa bavíme o investovaní, je to vidieť, že proste niekde si fakt, že
idú zuby vylámať tie spoločnosti, keď to tak jednoducho poviem, a niekde je to, neviem, že bezproblémové, ale ide to ľahšie. Tak určite. A myslím si, že aj... No, plus, plus tam určite platí to, že práve díky tomu, co som říkal, to znamená, že je problém mít marketing vlastne u těchto těch biznesů dneska, tak platí to, že se ti tam špatně někde jako bojuje proti, nebo špatně se ti launchuje, myslím, jako začátek těch produktů někde jinde. Znamená, když jsi ten první, tak opravdu jakoby máš velmi často tu výhodu toho prvního hráče, protože se dostaneš do nějakého podvědomí a ty lidi mají spíš tendenci to jako zkoušet. Takže i to je jako důvod, proč v těch zemích je to tak různorodé. Súhlas. Ešte ak môžem jednu vec k tým produktom, hej, ktoré si spomínal, ktoré majú portfólio. Z toho, čo si mi prezradil, nevychádza, že tie značky sú, keďže sú lokálne. To by som asi tak poňal, možno, že ako nejak porovnal to s nejakým pivovarom, maličkým lokálnym, ktorý má nejaké malú sieť, alebo nie je taká známa a proste nájde si to svojich fajnšmekrov, že áno, toto je niečo úžasné a nepotrebujem riešiť nejakú verejne známu značku, pretože to menšie mi príde lepšie. Aspoň ja to tak tomu rozumiem, čo hovoríš. Ale možno, že sa mýlim, oprav ma. Ja úplne neviem, jestli bych tam řekl až tímhle tím způsobem, že opravdu jako v každá ta země mám třeba jako cigarety, které preferuje, nebo to. Určitě to je tak, já nevím, že v některých těch zemích to tak je, ale to pivo je malinko asi specifičtější než ty cigarety. Nejsem si jistý, jestli bych to jako podal tímhle tím způsobem. Mm-hmm. Dobře, rozumím. Dobre. Jasně. Cenotvorba je relativně zajímavá, protože vlastně ty firmy mají jako velkou historickou zkušenost všechny s tím, jak ten trh je senzitivní na zvýšení cen a jak kolik si můžou dovolit jako zvýšit a jak to funguje. Vlastně já myslím, že u těch cigaret zase všichni kuřáci počítají s tím, že jako tam ta cena kontinuálně roste nějakým způsobem, sice postupně, ale nahoru. A vlastně nemají s tím nějaký problém, protože s tím jako podvědomě počítají. Jo. Že vlastně taková ta plíživá inflace v tom je jako zvyklostí. A jenom je taková jako zajímavost, že když jsme se bavili o tom, jak je ta poptávka málo elastická, tak třeba s čím lehce koreluje počet prodeje cigaret, tak je cena benzínu. Protože vlastně velmi často je to tak, že když je cena benzínu vyšší, tak se míň jezdí a když se míň jezdí, tak lidi míň jako tankují a velmi často tyhle produkty se kupují jako na benzínka. Jo, tak to je taková jako, ta korelace tam není jako úplně přímá, ale malinko to vidět je. Jo. A co se týče té cenotvorby, tak hodně záleží. Ty firmy pochopitelně zdražují tak, aby vlastně offsetovali ten pokles prodeje těch klasických cigaret. Zatím se to daří. A třeba jeden z těch důvodů, proč, aspoň tak, jak já to čtu, proč ty ceny těch cí jsou v poslední době pod tlakem, je to, že propad počtu těch prodaných cigaret byl za poslední vlastně year on year, jakoby malinko vyšší, než je běžné. Bývá to kolem těch 2%, teď to bylo výš. A část toho je prostě to, že možná tom sehnali s tou cenou, ale i to, že prostě lidi obecně teď trošku brzdí poptávku, bylo to vidět, nevím, o čísel proctoringem bylo, nebo ne proctoringem bylo. No některých konzumno staples, že vlastně už taky jakoby nemohli zdražit o to, aniž by neměli vlastně pokles těch volumes. Takže a to je třeba něco, co vlastně teď, že to bylo malinko vyšší, tak ten trh typicky si myslí, že ten pokles bude takhle jakoby zrychlený pořád, ale čísel, co já jsem viděl, co jsem měl možnosti projít, tak je to spíš jako něco, že teď to kleslo malinko víc, o tom méně to klesne příští rok, než se to zase vrátí k nějaké té trendové linii těch zhruba 2% poklesu počtu kusů, ale jinak můžeme asi počítat s tím, že ta cena těch cigaret nejen seba všude jako stejným tempem, ale v těch různých zemích půjde postupně nahoru.
A ten prostor pro to zvyšování tam je asi jako opravdu zejména třeba u nás jako v Čechách docela značný, protože jak jsem říkal, třeba v Austrálii stojí ta krabička těch cigaret opravdu někde kolem 25 dolarů. Přesto tam ty lidi kouří, v Americe je to třeba kolem 12. A určitě ta vůle těch lidí postupně jako akceptovat ty vyšší ceny si myslím, že globálně je ještě docela vysoká. Možná jenom jsem, když jsme se bavili o těch hráčích na trhu, tak jsem zapomněl zmínit, a když to sedí k té cenotvorbě, tak jsem zapomněl zmínit český tabák, jo, český Philip Morris, což je akcie, kterou možná má řada posluchačů buď na watchlistu, nebo možná i v nich má podíl. Tak tam je tam třeba, to je z mého pohledu celá super firma, má jako určitě výhodu v tom, že na rozdíl od těch větších hráčů nemá v zásadě snad žádný dluh, možná dokonce net cash, ale ona vlastně má tu nevýhodu, že obsluhuje jenom Čechy a myslím Slovensko. A vlastně vím si, že pokud se v Čechách nebo na Slovensku jako vláda v uvozovkách zblázní a řekne, my budeme zvyšovat ceny, tak se to odrazí v tom, že třeba ten trh v Čechách najednou nebude atraktivní pro přeshraniční prodej a proto poklesne třeba počet Němců nebo Rakušanů, kteří si kupují přes hranicemi cigarety a tím se tady vlastně vybere míň peněz a ten český Philip Morris s tím utrpí, přestože jako globálně ten počet těch prodaných cigaret té střední Evropě bude stejný, jo, nebo podobný. Takže to je jenom taková jako vsuvka, proč třeba jako jak nad tím přemýšlet. A vieš nám aj prezradiť, aké majú marže na tom firmy? Hlavne Ten nejde British iba o to American, tobáko. jo, jasně. Když se budeme dívat na marže, tady to mám, tak hrubé marže mají, nebo jim oscilovaly od nějakých 83% v posledních letech, kolem 82%, něco takového, co vidím tady v číslech. S tím, že ty provozní marže jsou 38, 39 procent, něco takového. A pozor, u toho British American Tobacco je ještě furt třeba vidět, že v tomhle tom období jim ten nový segment těch produktů generoval vlastně ztrátu a z té by si měli dostat až v příštím roce. A teď tuším, že za ten loňský vyreportovali nějakých 400 milionů liber ztrátu, kterou teprve teď jakoby doženou, protože oni to reportují zvlášť na číslech. Ano. A co se Takže, týče no, pokračuj, pokračuj. jako free cash flow marže, tak vlastně u těchto těch firm je to tak, že oni skoro celý ten zisk mají opravdu i ve volném cash flow. Jo. Takže aby jsme si to jenom dali do nějaké perspektivy, tak British American Tobacco, a budeme se bavit v amerických dolarech, tak má tržní kapitalizaci 83 miliard dolarů. A k tomu má zhruba 50 miliard dolarů dluh, což znamená, že teď má zadlužení někde 3,21 EBITDA, nebo 3,21 EBITDA, což je malinko vyšší, je to důvod, proč ta akcie je asi i levnější, protože vlastně management se zaměřuje na to, aby to splatili, což ale není jakoby problém, protože oni generují velmi, velmi silné volné cash flow a ten odhad na příští rok je, že by to mělo být nějakých, čekajte, tam řeknu přesně, 10,5 miliardy dolarů. Jo. Takže když si to vezmeme, tak ta firma dneska má nějaký free cash flow yield 13,5% z toho a tržby a u těchto těch firm se ty tržby udávají jakoby čisté bez daně, že jo, klasicky i bez té spotřební, bez čeho, tak tržby jsou zhruba na ten příští rok odhadovány 35 miliard dolarů a volné cash flow 10, pardon, 11 miliard dolarů, něco takového. Takže tam vidíš, že vlastně ty jejich marže jsou jako opravdu vysoké. To sú naozaj slušné čísla. Ja som sa chcel ešte predtým opýtať, že čo si spomínal, že keď to išlo do tej straty, asi pravdepodobne to sa to odzrkadlilo aj na poklese ceny akcií.
Takže aby si tak už nahral na ďalšiu otázku. No jasně, ale tak to je ztráta jakoby v tom segmentu těch nových produktů, což je jako spjatý s tím, že vlastně tam k tomu mají nějaký jako zvýšený marketing, nějaká jako promo akce, aby to dostali mezi lidi. A vlastně ten scale i té výroby vlastně než to jakoby nabere, tak jakoby proto bych si myslel, že tam je primárně ta ztráta, ale to je opravdu jako když budeš launchovat v zásadě jakýkoliv biznis, tak ze začátku typicky spíš tam, než dosáhneš nějaké velikosti, tak tam nějaká ta ztráta je. Chápem. Ja som, lebo som chcel nadbehnúť na takú ďalšiu otázku, že ako vidíš budúcnosť spoločnosti, prípadne jej fungovanie a prípadne taký tvoj odhad alebo tvoju domnienku, ako to vidíš v prípade aj akcií rastu. Hele, tá moje, jasne, tá moje investiční teze na to British American Tobacco je v zásade ako veľmi, veľmi jednoduchá. Oni historicky byli schopni růst kolem nějakých 4-5% na EPSku, na zisku na akci, což si myslím, že jako nějaký base case se dá počítat i do budoucna. V zásadě není jako důvod, aby v kombinaci s tím, že se klenou do zisku tu novou generaci, tak aby se jim tohleto nedanřilo dál, ale i kdybychom byli konzervativnější, řekli jsme nějaký 3-4%, tak pořád ještě ta společnost v zásadě vyplácí dneska přes 8% dividendový yield a vyplácí ho z dobrého důvodu, protože ona krom jako splácení dluhu nebo buybacku, tak jako nemá moc co jiného s tím dělat. Jo. Takže vlastně ty, když do té firmy investuješ, tak ta moje teze je taková, že to EPSko poroste, zároveň dostanu tu dividendu, což samo o sobě tenhle ten součet těch dvou čísel by měl poskytnout jako nějakou dvojmístnou návratnost na té akci s tím, že tu dividendu se ještě můžeš reinvestovat, to už je na tobě, jak s tím naložíš. Ale hlavně já si myslím, že jakmile tam klesne to zadlužení pod tu EBITDA a opravdu pod ten trojnásobek té EBITDA, což je taková jako hranice, kterou různé ratingové agentury vnímají jako to zdravější zadlužení. A mimochodem nedávno jsem četl i report, všem, že to bylo Moody's nebo někoho takového, že ten výhled na ten dluh jim dali stabilní, takže tam není problém, tak předpokládám, že jak se sníží zadlužení, jak se přehoupne do zisku tenhle ten segment, tak ta firma by měla být jako měla by být nějakému re-ratingu a toho multiplu, za jaký se obchoduje. Jo. Protože já si úplně nemyslím, že vlastně firma, která neumírá, která má takhle vysoké marže, která je schopná růst a která vlastně vyplácí a i ten dividendový poměr, takže by se měla obchodovat prostě za kolik to je 7x zisků a něco takového na ten další rok. Jo, to mi opravdu přijde jako neadekvátní, takže spíš jako počítám s nějakým pomalým nebo pomalejším růstem zisků, dividendou, reinvesticí dividendy a potom re-ratingem toho biznesu. A ve chvíli, kdy během nějakých dvou, možná rychleji let klesne to zadlužení, tak vlastně British American Tobacco bude moct opět zahájit nějaký masivnější buyback, protože ta cena té akcie, a myslím si, že management si je toho i vědomí, je prostě nízká. A vlastně jako je tam riziko v tom, jestli ten biznis, jestli celosvětově jim třeba nedošlo k nějaké jako domluvě na nějaké jako drakonické regulaci, což si úplně nemyslím, protože spíš opravdu ty produkty nové generace by se měly podporovat ten přechod, je to vidět třeba v Anglii, tam se o to hodně snaží, aby lidi sešli třeba na ten vaping, a tuším, že tam měli nějakou akci, že rozdávali ty elektronické cigarety kuřákům, takže to vidím jakoby lehce, ne tak negativně, zároveň prostě ty firmy mají jako hodně dlouhodobou zkušenost s tím reagovat na různé regulace a různé jakoby osekávání těch nebo kopání do nohou ze strany státu. Jo. Co je takový jako další riziko, který by mohlo nastat, tak je
zákaz třeba mentolových cigaret, které jsou jako velmi populární. Nedávno si to odhlasovali v Kalifornii v referendu a je třeba možnost, že by se to rozšířilo i dál, ale zase jako z těch míst, kde už se něco takového stalo, tak většinou je to prostě tak, že ty lidi sejdou zpátky buď na klasické cigarety nebo na nějaký jiné produkty. Ten počet lidí, který by se stal jako úplně kouřit, tak typicky není vysoký. Takže určitě tam jsou nějaké možnosti, jak ten biznis by mohl skončit. Nebo proč by se mu nemělo demřít, ale nemyslím si, že vlastně je to něco s vysokou pravděpodobností, co by ho mělo poškodit jako celý. A třeba můj důvod, proč vlastně já mám British American Tobacco, je to, že oni mají jako otevřenou cestu docela hezky k těm novým produktům a zároveň jsou globální. Jo, to znamená, že opravdu prostě tím, že působí po celém světě, tak tam je jako nějaká ta rezilience celého toho biznesu. A poslední část té skládačky, proč vlastně ten BEC, tak je ten 29% podíl společnosti ITC v té indické, který vlastně dneska má hodnotu 19 miliard dolarů a to je jako zhruba, to je skoro 20% tržní kapitalizace celého toho BEC. Jo. A asi to není tak, že vlastně by se toho byli schopni, nebo že by to byli schopni úplně jako prodat, kdyby chtěli, protože přece v té Indii ty podmínky a ta kooperace ze strany státu je tak jako složitější, ale minimálně ten podíl roste na hodnotě. Indie je prostě velká země, kde populace jako pořád roste, kde mělo růst HDP a zároveň o tom tuď jako inkasují dividendy, jo, což reportují. Takže ta moje investiční myšlenka do toho to British American Tobacco je taková jako jednoduchá. A zároveň ale taky si dovedu sám představit to, co by se mohlo jako splnit a to, že by ty produkty nové generace byly opravdu jako výrazně ziskovější a dokázaly by růst nějakým způsobem ještě rychleji a mohlo by to EPS by mohlo růst ještě o to rychleji. Protože třeba Philip Morris ten s tím počítá od nějakého roku 2024, protože teď má ještě nějaké investice navíc, tak tam se počítá, že prostě na EPSku porostou opravdu jako dvouciferným tempem. Normálně musím tak začat, že zobral si mi několik otázok zároveň, tak si šel pěkně souvisle. Je možno, že taká jedna, taká možno, že trošku zpětná otázka k této společnosti. Tak celkovo ma zaujíma, aký vidíš ty výhľad v tomto sektore tabakovom. Môže sa to ešte niekam posunúť do budúcna o niečo, nejaký nový produkt? Vieš už zafantazírovať trošku? Zaujímavé. Co se toho týče, tak ja úplne neviem, jestli nový produkt, ja viem, že Philip Morris dělal nejaké investice do nejakých nosných inhalátorů nebo sprejů. Tuším, že tam bylo něco jako s farmací, ale to bych asi nechtěl odhadovat a myslím si, že to spíš bude firma od firmy, jo, protože třeba Altria ta taky jako experimentovala historicky s různými investicemi i třeba právě v té marihuaně a mám třeba i podíl v AB InBev, což je, myslím, výrobce piva, takže jako je možný, že ty firmy se jako diverzifikují i jinam do jiných segmentů, ale já osobně bych byl jako nejradši, kdyby prostě Philip Morris teď splatil jako maturity, které jim se blíží a pak prostě ty peníze jako vracel nám akcionářům po tom, co jako si nechá dost na nějaký marketing nebo podporu prodeje toho, co má, jako, protože vlastně ty firmy jsou v nějakém, když bychom si řekli, že ta nová generace produktů je jakoby kompletně vyvinutá, nebo oni jako ten vývoj toho je víceméně jako kompletní, tak oni v zásadě jako moc nemají co s tím vším cashem, co mají dělat jiného, než prostě vracet akcionářům. A myslím si, že většinou je to tak, že když ty firmy jdou mimo nějakou tu oblast, které rozumí, tak to spíš končí špatně než dobře. Ďakujem za odpoveď a tvoj názor. Je to zaujímavé celkovo, čo si prezradil v dnešnej novej epizóde podcastu. Asi zvážim,
investíciu do tabakového priemyslu, lebo sú to cenné informácie, nielen pre mňa, ale verím, že aj pre poslucháčov. Veci, ktoré si spomenul, samozrejme pozorujem pasívne, pretože v mojom okolí, určite aj v tvojom, sú ľudia, ktorí fajčia aktívne dlhé roky. Hej, vidieť aj ten trend, by som povedal, že začínali klasickými cigaretami a teraz skúšajú elektrické cigarety. Hej, samozrejme, to je tiež také individuálne, komu čo chutí, by som povedal. Ale ten trend nový, tie elektrické cigarety, by som povedal, aspoň tak vnímam, že mi príde naozaj veľmi veľký. Takže jo, môže to byť indícia, že ten trh môže rásť. Jo, určitě. A je to, je tam sa vidět, speciálně v Americe, sa mezi mladými, jako opravdu ten vaping je jako velmi populární. A tam jako dneska drtivá většina lidí, tuším pod 30, jako když konzumuje nějakým způsobem nikotin, tak je to 50% jako podíl má právě ten vaping. Jo. Takže a osobně, tak jak já nad tím přemýšlím, tak zamřívaný tabák je, spíš bych řekl, jako něco, s čeho přichází klasičtí kuřáci, protože to je jako blízko tomu kouření, ale má to ty výhody toho, že to není cítit. Mám jako v okolí pár lidí, kteří si na tom sešli a třeba zbavili se díky tomu kašli, jo, že opravdu ta náročnost na ty plíce je asi nižší. Ale ty produkty, jako je ten vaping nebo jako jsou ty sáčky, tak ty jsou schopné vlastně zaujmout i ty, kteří jako nekouřili. A ten způsob, já nechci tvrdit, že to je úplně jako bez nějakých jako zdravotních rizik, určitě tam jako něco je, ale zase asi bych jako tam řekl takhle, jako že jestliže někdo pije jako Semtex nebo Red Bull, tak si myslím, že zdravotně si jako asi moc nemá co vyčítat s tím, jestli si někdo dá jako vaping nebo nikotinový sáček, jo. Takže byl bych tomu realista a lidi jako určitě mají prostě, nebo by v mém pohledu jako měli právo dát si jako to, co jim chutná ve chvíli, kdy je to nějak jako v rozumné míře, tak. Už teraz trošku zájdem do takých súkromných sfér. Môj starý otec, ten bol tuhý fajčiar. V našom regióne sú známe také cigarety detvanky. A moja teta mu zvykla kupovať nejaké cigarety. To boli teda tie detvanky a ešte ďalšie. A tie boli úplne že bez filtra. Hej, takže čisto čistý tabak sa fajčil. Hej, a keď mu teta kúpila nejaké cigarety, teraz by som klamal, značku si tak priamo nepamätám, tam bol filter a on bol z toho nervózny, lebo on sa sťažoval, že on nič necíti, že on nič neťahá. Takže fakt, že tí konzumenti sú individuálni, na čom sú naučení. Hej, určite no. Neviem, či ešte funguje značka Mars, nič sa nedieje. Tie Marsky tie boli tiež také pre takých, by som povedal, tabakovo náročných zákazníkov, ale vidieť ten trend, hej, že pred nejakými 20 rokmi zrazu sa objavili nejaké slimky, také tenké cigaretky, hej, to väčšinou dámy fajčili. Nebolo ani to také agresívny ten dym, hej, pri tom fajčení. A tie elektrické, no tak poviem, to dokážem sám tolerovať, hej, že není to pre mňa niečo nepríjemné, čo by ma dráždilo na kaše alebo ťažko sa mi dýchalo. Ale vravím, to je moja vlastná zaujatosť a pri tých cigaretách proste to tak vzniká, hej, ten doslova, že smrad, zápach, ktorý tam je okolo toho, no to je na tom celom, by som povedal, pre toho pasívneho fajčiara nepríjemné. Alebo teda to vdychovanie toho Jasne. Týmu. Jo. A to si myslím, že odstranil ty nové produkty, jo. Protože ten vaping, ano. Já jsem zkoušel i v autě a opravdu jako to spíš voní a v zásadě během minuty jako nevíš, že to tam bylo. Jo. Takže to je asi benefit. Áno, ja si myslím, že je to benefit možno, že alebo cesta win-win pre viacerých. U nás lokálne tiež značka IQOS, hej, ja čo si všímam, tú malú predajničku, tam sa strašne melie veľa ľudí, hej,
To je pre mňa Jo. úplne že fascinujúce. Aspoň Já, nejak abych som byl to fér, tak neregistroval, keď boli... No. promiň, že ti do toho skáču, a já Že... bych byl fér, tak já si určitě myslím, že IQOS je jakoby lepší produkt a je to vidět i na tom market share, kde má, tuším, asi 80% v tom zamřívaném tabáku, tak je určitě lepší produkt, než má za to Glo, než má British American Tobacco to Glo, jo. Ale zase ty sáčky minimálně jako v té Evropě, a on se snad jako přesune takhle i tahle verze do té Ameriky, tak tam prostě ten věc je docela dobrý. Stejně jako si myslím, že má malinko náskok v tom vapingu, byť ten vaping je trošku méně diferencovaný produkt, že tam ten rozdíl mezi jednotlivými těmi značkami není asi takový jako to Glon versus IQOS, jo, ale Philip Morris opravdu třeba s tím IQOSem trefil jackpot, jak by se dalo nazvat, protože to je jako, zaprvé je to moc hezký produkt, myslím si, že i ty místa toho prodeje, ty své malinké krámky nebo ty pop-up story, opravdu jako se jim povedly. A lidi to mají i v mém okolí, co mám, tak prostě to berou jako takovou docela ikonickou věc, jo, takže to je určitě. A já osobně myslím, kdyby Philip Morris se obchodoval za jako nižší násobek zisků, protože pro mě je to malinko dražší, tak já bych určitě ho zvažoval taky jako doplnění toho portfolia, protože ta firma to dělá jako taky dobře. Tak verím, že trh prinesie príležitosť k nákupu. Budem držať všetkým investorom palce. A ešte na záver, teraz mi jedna vec ešte tejto súvislosti napadla, čo sme sa teraz bavili o tých konzumentoch elektrických cigariet. Ja som tak minule zachytil konverzáciu, že oni dokážu za večer vyfajčiť jednu krabičku, že im to strašne chutí a im to proste nedá. Ten návyk plne ma fascinoval, že ako to dokážu si proste vychutnávať, a tak si hovorím, že pre Boha živého, keď dokážu sa tak na to, poviem to tak laicky, namotať, že potom aj pre tie spoločnosti to musí byť super biznis koniec koncov v priebehu času. To je také... Jo. Hele, ono jako pochopitelně, že jsou těžký kuřáci, jsou lehčí kuřáci, jako obecně, co si budem povídat pro ten biznis, pochopitelně to je dobře. No. Já zase si myslím, že je fér, že třeba všechny ty firmy, a myslím si, že je to jako správný přístup k tomu, že abych za ten biznis jenom jako neloboval. Já si myslím, že jim se nějakým způsobem ta spotřební daň, která na tom je, tak jakoby je OK, protože to vlastně kompenzuje ty vyšší náklady na to zdravotnictví. A zároveň si ale myslím, že prostě pokud máme jako šanci jít na ty nový produkty, které jsou méně škodlivý, tak je to jak dobře pro ty uživatele, tak by to mělo být i jako dobře odměněno pro ty firmy tím, že prostě nejsou tak penalizovány tou daňovou zátěží. On se super občas o tom píše Aleš Roth, což je člen NERVu v Čechách, ekonomického poradního orgánu vlády, a ten se té problematice těch škodlivých, těch externalit a daňové problematice u tabáku jako zabývá, ten na tom taky jako moc hezky mluví, takže ono. No, pozerám aj na čas, aj na tému. Myslím, že sme všetko vyčerpali. Určite by sme mohli ísť do úplných detailov a vymýšľať, špekulovať a riešiť, ale myslím si, že už by to nebolo až také pre poslucháčov zaujímavé. Samozrejme, ak je niekto, koho by zaujímali nejaké detaily, môžete sa na nás obrátiť, prípadne na Peťa, lebo vidím, že má o tejto téme naštudované naozaj veľa. Ja som sa tomu doteraz tránil, ale budem sa už niekoľkýkrát opakovať, že asi zvážim si tam niečo zašpekulovať. Ale teraz naozaj nenabádam nikoho, aby išli do toho tiež. To je len môj osobný názor. Určite, tohle bylo čistě pro edukační účely a jenom zdůrazním, že nejsem profesionální investor. Spravuju svoje a nějaké jako rodinné peníze, takže berte mě s rezervou, prosím.
Dobre, aby som to ukončil, Peťo, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa prišiel podeliť o svoju investičnú myšlienku. Mne sa to páčilo. Verím, že sa stretneme nielen pri mikrofóne, ale znovu pri nejakom pive. Tak sa budem Jasne, na to určite budem naozaj rád. veľmi tešiť. No ja takisto. S poslucháčmi podcastu Gafri Research sa lúčim. V prípade nejakých otázok píšte do komentárov, prípadne využite jednu zo sociálnych sietí. My sme najaktívnejší s Peťom hlavne na Twitteri, takže keď si nás nájdete, verím, že tak ako mne aj Peťovi sa môžete ozvať a milé radi vám zodpovedáme na otázky. Prípadne, ak to by bolo naozaj veľa, tak možno sa spojíme s Peťom a spravíme ešte dodatočný nejaký podcast alebo teda reakciu. Dopropereme, určitě. Jo, na Twitteru za mě úplně ideální, určitě tam hodíš pak odkaz na můj profil, ať Dobre. posluchači, diváci, když tak můžou zareagovat. Platí dohodnuté. Takže ešte raz Super. ďakujem veľmi pekne za počúvanie. Majte sa pekne, investujte opatrne a držte sa. Ahojte. Super, já děkuju za pozvání a taky jim přeju krásný den.